Zdravíčko, dámy a pánové, vítejte všichni zpět u mého let's play. Nacházíme se s Nikem hluboko pod Fort Hagen, i když hluboko pod Fort Hagen. Já myslím, že tohle asi stále součástí Fort Hagen, akorát jsme teda v nějakých nižších patrech pod zemí. No a pravděpodobně se dostávám blíž a blíž panu Kellogovi. Ještě tak odhaduju, že se budu muset dostat přes tuny Sintu. Ale myslím si, že už jsem velice blízko. Mohl bych dát i sneak, teoreticky. Ještě tu je někdo, Vidím jeho hlavu. Jo, už byl mrtvý, akorát mu trvalo déle, než si to uvědomil. Takže jsem zbytečně střílel. Dost. Prostě klidně vyplýtvám veškerý buffout, který mám, když na tom budu závislý, je mi to úplně jedno. Ale prostě chci vzít to, co jsem ze země vzal. Bohužel jiný kuž je plný, což je problém. Jsem se lekl, co to bylo? Ne, je to tady. Je tady opět bug s mizejícími předměty ve hře. Opět mi zmizela pistola. Tak dobře, a Ubisoft není jediná hra, která má zabugované hry. I Bethesda je v tom závodu o ty jakoby nejzabugovanější vývojářská studia nebo hry, které vytvářejí. Je taky poměrně vysoko. Protože hry od Bethesdy jsou taky známé tím, že obsahují spoustu bugů. Ačkoliv teda ve Falloutu 4 zatím to nebylo až tak patrné jako u třeba u Assassin's Creed Syndicate. Každopádně a jediná věc, která na to vlastně pomáhá, je save. Teda alespoň mě to zatím pomáhalo. A následný load. Takže vteřinku strpení, nebo 2, 3, 4, 5 vteřinek strpení. A mělo by to být opět dobré, je to v pořádku. Tak a teď kudy tudy. Tady se podíváme, jestli je to odemčené nebo zamčené. Aha, tady se vůbec nedá jít totiž. Takže super, mám aspoň jenom jedinou cestu zatím, kudy můžu jít. Mám vždycky nejradši. Myslíš? Ne. Náboje. Sluneční brýle, díky. Hacking this is beyond me. Já si to odemknu. Já nepotřebuji žádný terminál, který by mi to odemkl. Já si ty dveře odemknu hezky ručně. Něco tu vydává divné zvuky. Mimochodem, zkuste mi někdy připomenout, až budu příště v Sanctuary, abych se podíval do toho voltu 111, do mého domovského voltu, protože tam byl ten kreator, ta zbraň uzamčená, a myslím si, že teď už nemám problém s tím, abych to odemkl. Přetížený, hahaha. O kolik moc jsem přetížený? O hodně. Takže teď už mi zbývá jenom jedna věc, kterou můžu udělat. A to je strong back. Je mi líto, že musím plýtvat body do takových stupidních jakoby perku, ale nemám na výběr. Nemám na výběr. Na jednu ránu? Po kom střílíš, vole? Aha, po nějakém Sintovi, který je ze... Aha. Dobrá, tak už vím, po kom střílí.
A nemám zrovna žádný granát, ale chystám se nějaký použít, ať si trochu... To je hovado, on vyběhl proti mě. Takže jsem vyplýtval granát, i když ne. Asi ho to dostalo. Zdá se. Fajn, takže buď můžu jít tam tudy, anebo zde. No, tady jsou jenom hajzlíky. Ježíš, to jsou masivní hajzlíky, hodně velké hajzlíky. Tady najdu určitě něco užitečného. 7 šperháků, OK. A nic. Super, takže můžu s čistým svědomím pokračovat dále. Potom co si hru uložím, samozřejmě, jak jinak. A tohle vypadá jako uzavřená místnost, takže tam taky vlezu. To budou akorát další věci, které prostě neunesu. Ježíš, ne, to jsou... Já bych je potřeboval. Nemůžu si je vzít. Nemůžu si je vzít, prostě... Telefon bych potřeboval, tohle si vemu aspoň. A... Po kom střílel? Po Synthovi? Úp, máme Fusion Core. Sice Power Armor nepoužívám, ale asi bych někdy měl. Pravděpodobně někdy v budoucnu budu muset. Já vím, že tady baterie nemůžu jít vzít už. Ať už je konec té zatracené pevnosti, protože já odsud musím zmizet a vyhodit všechen bordel v Sanctuary. No tak hro. Slyšíš mě? Je to nutné už. To nutné prostě. Yes. Aha. Antiseptik. Takže takže turpentine. Já jsem se mu vyhýbal, protože jsem myslel, že nemá nic. Váha 0. Tak to mi připomeňte, abych sbíral vždycky. Protože pokud ty kladiva váží 0 a mají i dřevo i ocel, tak to se hodí teda. To je paráda. Počkat. Jo. No, neboj, na to nezapomenu. A... Overdrive? To mi nic neříká. Ale určitě už nějaké mám. Oh! Yes! Yes! Zlatý důl. 3 rad OE a 2 rad XY. Tak to je nádhera. Nemám slov. Nevím, které dveře Nick otevřel, něco ale otevřel, očividně. Co tu máme? Ježiš. To je obří, to je naprosto obrovská pevnost. Tak, oh, bobblehead! Yes! Bingo. O 25% větší kritické poškození s energozbraněmi. Yes, a další bobblehead do sbírky. Ha. Kdo by to řekl, že člověk bude mít radost z takovýchhle hovadin. Seru vám na explozíva a na odemykání krabic s výbušninami. Tak to bylo překvapko. Vaši to mi nedělejte. A on přežil, aha. Akorát se rozhodl jít na to pěstma. A se mu došli náboje. Jak jsem na tom s váhou? Pěkně v prdery. I s buffoutem jsem už na maximum, takže žádné další zbraně nebudou. Tak, máme tu dvě možnosti, kudy se můžu vydat. Ty vole, to je nekonečné, obrovské. Nevím, co víc bych tomu řekl. Fort Hagen Armory Password. Heslo k... ne. Nejdřív jsem byl jakože, jo, mám heslo k nějaké zbrojnici Fort Hagenu. A pak jsem si uvědomil, ne, neunesu to. Takže budu muset investovat všechny zbývající perky. Všechny zbývající perky do toho Strong Back, i když nemůžu, protože tam bylo potřeba level 20. Ty vole. Hej, mám pro tebe dárek, kámo.
Moc mu to neubralo teda. Víš, co ti řeknu? Tohle ti řeknu. Vypršel mi buff out. Takže si ho budu muset dát a budu muset něco zase vyhodit, protože jsem pozbíral nějaké těžké věci. Eight. A myslím, že na tom budu závislý, takže budu muset u doktora v Diamond City vylečit si tu závislost. Protože potřebuji víc unést, když si už nic neuneseš. Kdybys byl co k čemu, tak toho uneseš víc, kámo. Vidíte ty cenné věci, které to obsahuje, biometrický skener, foťák, hotplay, to jsou všechno těžké, ale bohužel... Antiseptik. 6, potřebuji se zbavit 6 a to... Je tady něco těžkého, co bych mohl dát do prdele? To všechno váží jenom jedna, ale tak dobrá, běž pryč. Běž pryč. Novida. Grillovaný Red Roach. A o další kilo méně. Tak, někomu tady zanechám nějaké věcičky. Nabít. Nemůžu to vzít, nemůžu vzít nic. It's not too late. Stop. Turn around and leave. Au. You have that option. Not a lot of people can say that. Hey. Someone's coming. Jo? No, očividně mám heslo. Což je fajn, takže si to tady odemknu pěkně. A odemknu, otevřu. A teď z toho nic neunesu. Jo. Red X. Uzamknutá věc, uzamknuté místnosti. To je double security pojistka. Got it. Vida. O, váží 0. Měl rád slyším. Nepotřebuju. Ne, nechci to brát. Steampack Redway. OK, a tady. Tady půjde do tuhého. Tady budou nějaké užitečné nebo extrémně cenné a hodně těžké věci. Jsem si tím 100% jistý. Náboje. Yes. Do desítky. Je tam něco za těma dveřma? Asi možná ne, doufám. Nechci. Fuck. Fatmane. Strašně mě to mrzí. Ale mini nuke. Teoreticky je náboj. Čili neváží nic. A ta automatická laserová puška. Já se na ní musím podívat. Alespoň se na ní musím podívat. Tam je samozřejmě. Musíte pochopit. Automatic laser. Počkej, to byl automatic laser rifle. Ne, jsem se bral. Když to mám podle názvu. Tak... zjistím hovno. 334 ze 330. Mám takový nápad. Co takhle se zbavit dalších Nuka-Cola? Nevidím v tom zásadní problém. A nebo jeden Stealth Boy? Ne, on váží jenom jedna. Proč bych to dělal? To takhle... Já jdu žrát maso. Nějaké. Ještě jedno. Institute Rifle váží kolik? 5. A jeho cena není moc velká. Jednu dám pryč. A je to. Vyvázal jsem ze zbrojnice relativně ve zdraví. Chcete-li to takhle nazvat. Další terminál. A bože můj. Nemám rád terminály. Vůbec ne. Saves.
1. Dex to být nemůže. Tax to může být. Tax to může být. Likeness 2. Čili to může být... Jsou to někde nějaké závorky? Vidíte tu někde závorky? Většinou by to měly být, ne? A? Tady. Jenom jsem... Vyhodil jsem další dvě jakoby špatné. Takže pozor. Save z 1, tax 2. Z tax 2, takže by to mohlo být teoreticky... Tried... Ne. Tax Drex. To zní dobře. Protože by to mělo i se save společnou... Ne, to by mělo save společné 2. A takže to nemůže být Drex. Takže to může být... Table? To by mělo... Table to být nemůže. Seize? To být 100% nemůže. Saves to není, takže to musí být buď Grass. Což teoreticky není možné. Tried? To by mělo Stax. To je hovadina. Coats, pozor, Coats. To nemůže být. A Dazed? Taky ne, takže zkusím Drex. To je jediné, co mi napadá. A povedlo se. Deaktivovat. To bylo všechno. Tolik utrpení kvůli takové konině. No jo. No jo. Oh, časopis. Hell yeah. Hell yeah. A jsem hůře k odhalení při sníku. Paráda. Vytasit zbraň. Zapalovat životka, OK. Nic extra. Dveře. Hajzlík. To odemykání mi začíná lézt na nervy, abych pravdu řekl. Protože je tak časté, že... Sweet. To začíná být celkem protivné. Level up! Level up za pomocí odemknutí skřínky s první pomocí. Novida. To se pořád a pořád jenom a jenom větví dál a dál a dál a dál a dál a dál a konec. Fuh. Vida. Bobby Pin Box, nezbírám už Bobby Pin, protože jich mám milion a víc opravdu nepotřebuju. Podívám se tady, jestli tu není nějaký safe nebo nějaké třeba prachy. Bože můj, 331, tak to nezní špatně. To zvládnu, když vyhodím jednu do kašery. Yes. Safe. Samozřejmě. Ne, tu je zas věcí. Já jsem snad ještě v životě nezažil hru, kde by mě tak sralo, že něco nemůžu vzít. Pojďme si promluvit, nevěřím ti. Vůbec ti nevěřím, ale je tady nějaká krabička s nábojema. A to je zvláštní, jako viděl jsem tu většinou ty zelené, a takovou jsem ještě myslím ve hře neviděl nikdy. Drž pec. Steampack, OK. Nemůžu, potřebuji vzít hotplay, potřebuji vzít tenhle. Já to ani nebudu o tom mluvit, nesmím na to myslet. A možná, že mi to pomůže. Sleduju tě. Běž pryč, Nukašery.
Já vím, že je to drahá a blbá věc na vyhazování, ale nikdy jsem to ničemu nepoužil, nikdy jsem to neprodával. Jo, počkej, promluvím si s tebou rád. Tady bude věcí. Hele, časopis, ne, to je hra nějaká, ne? No jasné. No dobře, no. Pitfall, to bude něco jak Pitfall určitě. Nahrávací zařízení? Tak to bych, vyžaduje klíč, asi ho budu muset odstřelit možná. Zkoušeč ucha, senzor. Tyhle tu je zajímavých věcí. Addictol, ten myslím odstraňuje závislosti. Což se hodí, protože budu přebafautovaný. Přebafnutý. Tam budou taky zajímavé věci. Všechno si poslechnu, ale všechno nejdřív vykradu. Můžu tě odstřelit? Co kdybych je odstřelil nejdřív, než si s ním promluvím? To by asi neklaplo, co? No dobře, dobře. You came a long way. Let's hear it. Kde je můj syn? Where is my son? Where is Sean? Pal, I'm just a puppet like you. My stage is a little bigger, that's all. Sean's a good kid. Bit older than you expected, am I right? Předpokládal jsem. Only he's not here. He's with the people pulling the strings. Je s lidma, kteří tahají za provázky. Kde je můj syn? God damn it, you mercenary motherfucker. Where is my son? What's the cliche? So close, but yet so far away. Asi ti ustřelím hlavu. That's Sean. But don't worry. You'll die knowing he's safe and happy. A bit older than you expected, but ah well. At least he's alive. V institutu. The Institute. Nic mě nezastaví. No kde, kde? To je blbé se ho ptát kde, protože mi to neřekne, ale... So where is it? This Institute. How do I get there? Haven't you been paying attention? You don't find the Institute. The Institute finds you. Blah, blah, blah. The closet. It's just a closet. You can never find the monster that hides inside. Not until it jumps out at you. But I think we've been talking long enough. We both know how this has to end. Jsem připravený s prstem na vodcu. Jsem připravený. You know I am, Kellogg. Sakra, zrovna mi vypršel buffout. A chtěl jsem říct, že jsem připravený, do prdele. Tak to se nepovedlo, dám si buffout teda a pak si hnedka dám teda what's... Hlava. Hlava. Raz, raz. Kritický zásah aktivuju. Proč jsem si ho šetřil? Aktivuje, Kellogg zmizel. To neznamená, že ho nemůžu odstřelit. Kde si ty hajzle? Viděl jsem tě. Granát! Trefil jsem ho. Vox nefunguje. Ty vole, jsem se nevšímal vůbec z mého zdraví. Což byl průser. Já mám 80 steampaků, OK, tak to je v pohodě. Ne, on si dal steampak taky. Kámo, teďka to přijde. Teďka to přijde. A máš po srandě. Yes! Z radostí. Nejdřív ale oberu toho z...
nemám místo. Co s tím? Co s tím uděláme? Ty vole, on tu má... Beru si tvoji zbraň. Při kritickém zásahu obnoví vaše akční body. 67 poškození, wow, ty vole, beru jí prostě. A beru si i tyhle sračky. Ke kybernetické úpravy noh a odstraňování bolesti a... Beru si to všechno. Kellogův outfit, podívám se, jestli, jakoby... Apparel, Kellogg's outfit. Ale to je jakoby opravdu outfit, který nahradí všechny ty jednotlivé kusy, které máte oblečené. Takže ho vyhodím. Mimochodem, už jsem opět překročil tu maximální nosnost. Což je v prdeli, ale... A kde jsou ty věci? Váží, váha 250 a váha 1, tak to si nechám. Nevím, jestli se budou dát nějak využít časem třeba. Já se co se týče váhy. Jak to vypadá? Co je tu teoreticky, co by vážil... Oh! Já tu nosím takovou sračku? Pryč s tebou. A jsem na 330, super. Tak a je třeba prohledat to tady. Chtěl bych otevřít ty dveře, abych se mohl dostat nahoru, ale ten terminál tady byl někde. Že jo? Zajímavý terminál, tady je všechno jiné. Heslo máme. Odemkneme dveře. No a... Že tu jsou nějaké záznamy, tak to jsem zvědav. To jsou jenom záznamy o přístupech, ale aha. Tady jsem něco pravděpodobně objevil. Login Kellogg. Poznámky. Kluk, Sean, byl úspěšně doručen zpátky k institutu. Obdržel jsem platbu. A nové příkazy zní, abych vysledoval toho odpadlíka, získal posily, vyčistil a zabezpečil Fort Hagen. A vyrážíme brzy. To je vše tedy, jo? OK. Niku, mám to s tebou probrat. Kellogg wasn't giving us any bull. Your son really is on the inside. Even I don't know where the institute is. To už si mi říkal. Opravdu nevíš nic? You don't know anything, Nick? Look at me. I'm trash. They threw me in the junk pile ages ago. Just another discarded prototype. Didn't exactly leave me the house keys. No dobře, no. We're in the weeds here. Time to take a step back, bring in some fresh eyes. Only person I know willing to snoop up the Institute's tail feathers is Piper, the reporter in Diamond City. I say we head her way. Talk this through. Jak by nám mohla pomoct? Co ona o tom může vidět? How could Piper help us? Trust me, that dame knows a lot more than she lets on. And she lets on a lot. I know her. She's done her homework. And we need to talk this jasně, no. To je jako asi nejlogičtější, protože nevím, kolik toho ví, ale myslím, že určitě o institutu si zjišťovala všechno možné a Bůh ví, kolik let už se tím v uvozovkách živí. A dobrá. A dohodím tě. A nebo ne, ty neodcházej. Diamond City it is. Hey, chin up. Doufám, že mě to tam neteleportuje. Doufám, že ta volba znamenala, že prostě zůstane teď se mnou. Hej. Hej. Stůj. Nikam. Jo, to už jsem mě přece... Já jsem chtěl ještě něco sebrat. Jo, tady se mi totiž otevřeli dveře. Mám takový pocit, že to půjde na povrch, abych nemusel znova jakoby všude možně chodit. A tu je výtah nějaký. To je jeden z pravděpodobných východů. Pak tady máme něco. Neprocházel jsem tudy? A ne.
Ale asi jo, když to jsou mrtvoly, jo. Akorát to bylo asi tady nějak zavřené. No, ještě se podívám tady. Takže ten výtah asi tím pádem zbývá. Teoreticky. Co myslíte? Já myslím, že asi ano. Tak pojď. Tak pojď, jedem. Nevím, kde mě to vezme. To není ten stejný výtah, nebo je? Když je to možné, no. Ale jdeme nějak déle. No, ta ručička asi neukazuje úplně přesně. Každopádně to, že tu zmizel Nick. Se mi v... je tady. Terminál, použít. Otevřít dveře. Otevřít dveře. Tady jsou nějaké další dveře, které ovšem nejdou. Jo. Kontrola. Střílen, deaktivovat. Pět jich je připojených. Tak tady ještě budeme mít ještě spoustu srandy na střeše pravděpodobně. Co to je? Ty vole. Zober ty birdy, ale co je tohle? Naše... Přicházíme v míru? Bratrstvo oceli? Ty vole. Myslím, že jsem měl Paladinu Dvencovi pomoct trochu dříve, než jeho kamarádi tady přijeli. Myslím, že teď už to asi možná ty questy zmizí. Ty vole. Tak to je šílené. Šílené. Šílené.